Ahoj a vítejte u videa, ve kterém si představíme elektronický grip mod s možností nastavení výstupního výkonu pod názvem Clowpor T5. Clowpor T5 je dodáván v klasické kartonové krabičce, která je na zadní straně opatřena i autentickým kódem, který se nám objeví po setření tohoto pole a je možno na stránkách výrobce www.clowpor.com si ověřit autentičnost, pravost tohoto výrobku. Dál zadní stěna obsahuje základní údaje tohoto módu. No a uvnitř krabičky se tedy skrývá anglický návod, tato karta, která zde skrývá číslo, které bude k dispozici na stránkách výrobce www.clowpor.com. Od 16. září bude zde k dispozici upgrade firmwareu tohoto zařízení, jelikož tento mod se nám po přihlášení, nebo respektive po připojení k počítači se nám nainstalují ovladače jako pro vstupní zařízení USB a tím pádem bude možné po 16. září provést upgrade firmwareu tohoto módu a očekává se, že to bude zvýšení výkonnosti tohoto módu, leč je to bez záruky, zkrátka to má být překvapení. Takže po zadání tohoto vytlačeného kódu se nám budeme moci provést upgrade tohoto módu, respektive jeho firmwareu. Takže to je tato deska, tato karta, pardon. No a dál krabička obsahuje micro USB svinovací kabel, který slouží k propojení, k nabíjení a plus i k propojení s počítačem k upgradeu firmwareu. Je to micro USB, ale tento konektor je krapet delší, takže vaše klasické, které máte třeba k telefonu, vám nejspíš asi fungovat nebude, jelikož je zde větší hloubka do zdířky, to si ukážem. Takže to je propojovací kabel. Pak je zde šroubováček. Aha, to jsem udělal dobře. Šroubováček pro možnost rozebrání tohoto módu, respektive jeho spodního víčka, kam se vkládá baterie 18650. Takže jsme si řekli, že rovnou jsme se informovali o tom, že tento mod pracuje s bateriemi 18650. Samozřejmě nejlepší mít IMR baterie, zkrátka to nejtvrdší, co se dá na trhu pořídit vzhledem k výkonu tohoto módu. Takže to je šroubováček, ukážeme si potom k čemu přímo. No a dál je zde krabička, ve které se skrývají náhradní šroubky. Jelikož zadní víčko je šroubované, tak se předpokládá, že se občas nějaký ten šroubeček ztratí. No a zde máme sadičku hodně náhradních šroubků a plus jsou zde i 3 náhradní tyto mosazné šroubky, které jsou v závitu 510 jako nastavitelný středový kontakt. Ukážeme si. Takže to je sadička náhradních šroubků.
Tak. A jdeme k vlastnímu módu. Takže jak už jsem uvedl, mod pracuje s baterií 18650. Tělo tohoto módu je vypracováno z kvalitního hliníku 6061. Komplet je to hliníkový. My si provedeme teda nějaké měření, takže v první řadě můžeme mrknout na hmotnost tohoto módu. 187 gramů bez baterie, což je na takový velký kus opravdu velice dobrá hmotnost. Délka módu je téměř 111 mm. Průměr v tom nejširším místě (42,8 mm) a průměr v zúžení 40 mm. Takže to máme základní údaje o měření. Dále, tento mód je, jak již jsem uvedl, osazen závitem 510 a je zde seřiditelný středový kontakt vzhledem k výkonu nutnost. Takže takhle. No a dál už, myslím, bude na tom jej aktivovat tlačítko žhavení, tlačítko plus, tlačítko minus. No a vložíme si tedy baterii. Jeden druhý šroubek vlastně nám kryjí jako takovou baterii. Když to vezmu z pohledu, jak je to uvnitř uspořádáno, a tento šroubek nám upevňuje propojení s kostrou. Takže zde nám prochází ten třetí šroubek a vlastně nám přitáhne toto spojení s tímto kostřícím šroubkem. No a toto je pevný kontakt pro uchycení baterie minusového pólu. Baterii vkládáme plusovým pólem dovnitř módu. Nicméně je tento grip i osazen ochranou proti přepolování, teda otočené polaritě. Zde ještě micro USB konektor. No a můžeme vložit baterii, vložit víčko na své místo a provést montáž upevňovacích šroubků zpět. Jelikož je mód osazen tímto micro USB portem, je jasné, že baterii tohoto módu lze nabíjet uvnitř módu, tedy pouze připojením přes přiložený micro USB kabel a zapojený do nějakého zdroje USB, počítače, adaptéru, jak je komu libo. Já mohu rovnou zde zapojit adaptér a připravíme si to na
Takže, no, už nám žije displej. No a v první řadě si tedy popíšeme hodnoty, které nám displej zobrazuje. Takže zde 60% úroveň nabití baterie. Toto kolečko nám též značí úroveň nabití baterie. V tomto případě nám mizí ty čárky na obvodu. Nastavený výkon. Zde první hodnota odpor atomizéru a druhá hodnota napětí, které nám při daném nastaveném výkonu prochází do atomizéru. Tento mód i disponuje ochranou proti přehřátí základní desky. Nyní jsme viděli, že po 2 minutách nečinnosti se nám zhasne displej, asi ji aktivuji. A mód se nám vypne při dosažení teploty 65 stupňů. Tudíž je zde i ochrana proti přehřátí. A zde ve nejspodnějším řádku jsou je počet potažení šluků, který lze i vynulovat kombinací tlačítek s tisknutím, to si ukážeme. No a vlastně to je v podstatě vše, co nám tento displej ukazuje. Dále při připojení nabíječky se nám objeví znamínko charging, tedy nabíjení, a zde vidíme ty čárky, které se nám pohybují, že dochází k nabíjení. Zde došlo ke změně procent na symbol baterie s bleskem, tudíž znamení, že je zařízení dobíjeno, respektive vnitřní baterie je dobíjena. Takže to jsou základní informace, které z tohoto displeje dostaneme. Displej je OLED s rozlišením 64x128 dpi. No a dál už se budeme věnovat nastavení a přepínání. Takže já odpojím nabíjení. Jak již jsem hovořil, toto tlačítko slouží ke zvyšování, toto tlačítko slouží ke snižování wattů výkonu. Takže je zde možnost nastavení výstupního výkonu od 7 do 50 W. Od 7 do 50 W. To je pěkná porce. V případě výstupního napětí, výstupní napětí se nám nastavuje automaticky dle nastaveného výkonu a je v rozmezí 2 až 9,3 V. A atomizér, nebo odpor atomizéru, který lze k tomuto módu připojit, je od 0,2 ohmu do 3,6 ohmu. Pokud já nasadím atomizér, nebo takto, v případě zažhavení bez atomizéru se nám objeví hláška check atomizér, připojte atomizér. Takže pokud jej připojím takto a stisknu žhavení krátce,
tak nyní zde již vidím na displeji odpor atomizéru, který má 1,7 ohmu, a v případě, že stisknu a zažhavím, tak mi to ukáže i v tomto případě 9,2 V na výstupu, což je těch proklamovaných 50 W. Stáhneme tedy výkon na snesitelnou mez pro tento atomizér. Tak a co lze ještě zde nastavit? Při žhavení nám svítí tento displej. Pokud jej nechceme, aby byl prosvětlený, chceme tmu, chceme šetřit napětí akumulátoru, stačí současně stisknout žhavící tlačítko a tlačítko minus. Takto. Jsme v normál módu a nyní se nám objevil Stealth mod. Což znamená, takto nám to zasne, nicméně atomizér žhaví, ale bez rozsvíceného displeje. Opětným stiskem se dostáváme do normal móde a opět žhavíme bez problému a svítí nám displej. Kombinace tlačítka plus a tlačítka minus nám slouží k vynulování počtu potažení. Opět tedy současné stisknutí tlačítka žhavení a tlačítka plus. Tak. A jsou zde nuly, což značí, že nám došlo k vyresetování počítadla potažení. A poslední možnost nastavení je uzamčení nastaveného výkonu, takže mám zde nastavených 10,5 W, stisknu plus minus současně, power locket a nyní power locket se mi tam objevuje, je zamčíno, tudíž se ubráníme nechtěnému stisku tohoto, respektive přepínání výkonu, které si nepřejeme. Takže opět vrátíme. Tak, máme 10,5 W. Jinak nastavení, jak je vidno, lze provádět po 1/10 W. Tento mód nám ještě zobrazuje chybové hlášky. Check atomizér, to už jsme viděli, to je v případě, že nemáme vložený atomizér nebo nemáme kontakt na vloženém atomizéru, takže to nám hlásí nekonečný odpor na výstupním nebo na závitu 510. Dál je to shorted, to je zkrat, vyhodnocen zkrat, tudíž zkrat, respektive odpor nižší jak 0,2 ohmu. Low power, napětí vložené baterie kleslo pod 3,1 V a too hot, což je teplota základní desky vyšší než 65 stupňů a moc se v této fázi vypíná. Takže to by bylo asi vše o základních funkcích a přepínání tohoto módu. No a jestli na něj něco vlastně už máme nasazíno, a tak si potáhneme. Tak jsme si představili základní technické údaje ovládání, ale nicméně v ovládání jsem zapomněl na jednu základní věc. Jak tento mod
zapnout, jak tento mod vypnout. Nevím, jak se to mohlo stát, ale stalo se. Takže tento grip se zapíná, vypíná klasickým 5 klikem žhavícího tlačítka. Takže takto. A je mrtvo. Je vypnuto. No a počkáme si teda na zapnutí. Matrix. Jak jsem na toto mohl zapomenout? Nechápu. Stalo se, doplnilo se, prosím. Takže to je zapnutí a vypnutí, klasický 5 klik. No a je to. Takže jinak. Materiál použitý, hliník 6061 je znát. Není to nic těžkého. Někdo tady opět přemýšlel trošku nad ergonomií, takže ten mod opravdu pasuje do ruky. Žhavící tlačítko úplně zkrátka na tom místě, kde by mělo být. Tlačítka plus minus lehce přístupná, takže opravdu nemám, co bych tomuto vytknul. To vybrání v tom těle je taky uspůsobeno tak akorát hezky na držení v ruce. Široká základna, na stole to stojí, jen tak to nespadne. Pohoda. Tak, to je Cleopor T5, ať vám slouží. No a někdy u dalšího videa se budu těšit opět. Nashledanou.